Vážení spoluobčané, milí písečáci, nejen za sebe, ale i za paní starostku a mé kolegy místostarosty bych vás ráda pozvala 3. března v 16:30 odpoledne do přednáškového sálu Městské knihovny v Písku na představení investic a plánů města v letošním roce. Časy restrikcí a omezení snad už pominuly, a proto bychom se s vámi rádi osobně sešli a popovídali si o tom, co město Písek chystá za rekonstrukce, opravy nebo inovace, a nebo třeba i o tom, co se nám tak úplně nedaří. Tak nezapomeňte 3. března v 16:30 v Městské knihovně. Budeme se na vás těšit.